Vítejte při sledování magazínu U nás v kraji. Pojďte se podívat, co nás dnes čeká. Jihočeský kraj finančně podpoří strategický a úsporný rozvoj měst. Zástupci vítězných měst si převzali ocenění Zlatý erb. Jihočeský kraj bude investovat do nových mostů a oprav silnic. Smart Cities, ve světě známý pojem chytrého a úsporného rozvoje měst, už funguje i v jižních Čechách. Kraj podpoří nové strategie ve fungování obcí částkou 4 miliony korun. Doprava, energetika, bezpečnost, odpadové hospodářství. To jsou jen některé oblasti, kde se dají využít moderní technologie. Tyto záměry teď podpoří i kraj. Jihočeský region by chtěl být chytrým regionem a proto jsme schválili v dotačních titulech, že budeme podporovat města a obce, právě které se budou zaobírat touto problematikou. Například Písek už koncept chytrých měst úspěšně rozvíjí. Speciální navigační systém tu najde řidičům volné místo na zaparkování a chytré autobusové zastávky nabízí bezplatnou Wi-Fi. Tady se připravujeme přihlásit do tohoto dotačního programu, řekl bych, síť, která by měla umět odečítat z vodoměru a elektroměru data, tím pádem by nemuseli do určitých zařízení prostě chodit lidé, kteří potom budou fyzicky ty odečty dělat. S takovými nápady se pojí nezbytné papírování a kraj proto vyčlenil na výzvy pro obce více času. Z druhé vlny výzev, která byla připravena, jsme to na zastupitelstvu teďkon přesunuli až do třetí výzvy, do té třetí vlny, poněvadž je to docela závažná problematika. Sám odbor regionálního rozvoje a územního plánování a stavebního řádu o to požádal, aby připravil řádně pravidla. Peníze budou moci města využít například i na dobíjecí stanice na parkovištích. Záleží na obcích, jaké budou mít nápady. Do toho můžeme zapracovat i odpady a odpadové hospodářství a jeho energetické využití, protože to je též velice závažná situace, kterou řeší nejenom Jihočeský kraj, ale hlavně koncepce státu, jak bude nakládat s odpady a energeticky je potom využívat. Obce se mohou do výzvy přihlásit od 12. března do 3. dubna. Jihočeský kraj předal ocenění Zlatý erb za nejlepší webové stránky a elektronické služby měst a obcí. Do celostátního kola postoupili Tábor, Písek, Prachatice a Staré město pod Landštejnem. V Jihočeském kraji bylo podáno celkem 20 projektů ve 4 kategoriích, včetně celostátně hodnoceného nejlepšího webu s turistickou prezentací. Elektronika a portály se staly součástí našeho života, že je velice dobře, že obce už po 20 let se snaží soutěžit o Zlatý erb a o to, jakým způsobem vlastně přibližují tu svoji politiku občanům. Do soutěže se zapojila jak velká města, tak menší obce. Máme tady tradičně úspěšné, máme tady nové i malé obce a mě to hrozně těší, že se obce, řekla bych někdy, na rozdíl od státu, dokážou prostě s tímhletím poprat a udělat krásné a nápadité aplikace. Já jsem strašně rád, že po delší odmlce se Jihočeský kraj oficiálně zapojil do té soutěže. Letošní rok je výjimečný vlastně tím, že všech 14 krajů, včetně magistrátů hlavního města Prahy. Třeba, že se soutěžilo ve 3 kategoriích, do celostátního kola postoupili 4 jihočeská města a obce. V kategorii Smart City zvítězili Písek a Prachatice. My jsme nakonec se přiklonili k tomu řešení, že jsme zvolili 2 první místa, co se týče kategorie elektronických služeb, kdy se nám hrozně líbila geografická aplikace města Prachatice. Tato aplikace se zabývá sběrem a tříděním domovního odpadu. Její uživatelé jednoduše zjistí, kde se nachází nejbližší sběrné místo a jaký odpad tam mohou odevzdat. Na druhou stranu jsme bojovali i s tím, že se nám velice líbil parkovací systém města Písek. Jejich aplikace inteligentního parkování je opravdu velice propracovaná a má i veliký potenciál dalšího rozvoje do budoucna. V kategorii nejlepší webová stránka města zvítězil Tábor a nejlepší webovou stránku obce má městy s Staré město pod Landštejnem. Finále celostátního kola se uskuteční v Hradci Králové 9. dubna. Písecká nemocnice otevírá nový pavilon Q určený pro laboratoře. Výstavba objektu stála 100 milionů korun a náklady na nové vybavení činily dalších 82 milionů. Jihočeský kraj na stavbu uvolnil 60 milionů korun. V pavilonu budou oddělení klinické biochemie, klinické mikrobiologie a hematologicko-transfuzní oddělení. Tato pracoviště doposud sídlila v pavilonu mimo areál nemocnice. Nový pavilon je napojen na nemocniční monoblok. Vzorky z laboratoří se tak dostanou na určená místa, takzvanou
jednoduchou cestou. Rozšíření přeshraniční spolupráce v oblasti poskytování zdravotní péče mezi Jihočeským krajem a Dolními Rakousy. To bylo hlavní náplní zahajovacího zasedání mítinku mezi zástupci uvedených regionů, které se uskutečnilo v pondělí 5. března v Gmindu v rámci projektu Health Across the Future. Cílem projektu je umožnit obyvatelům příhraničního regionu optimálně využívat zdravotní služby na obou stranách státních hranic. Až 33 milionů korun investuje Jihočeský kraj do výstavby a oprav silničních mostů. Řada z nich je totiž dlouhodobě ve špatném stavu. Řidiči tak musí od května až do konce roku počítat s omezením dopravy. Peníze, které na to kraj získal z evropských fondů, půjdou i do modernizace silnic druhých tříd. Na území Jihočeského kraje vyroste do konce roku hned několik nových mostů. Ty stávající jsou totiž ve velmi špatném stavu. Konkrétně na trase z Českého Krumlova přes Rožumberk nad Vltavou do Vyššího Brodu zde proběhne demolice dvou mostů a výstavba nového. Zároveň proběhne demolice mostu v Liščích horách před Dačicemi a výstavba samozřejmě nového. Kompletní rekonstrukce se pak dočká jeden z mostů na Českokrumlovsku. Práce budou komplikovanější, protože se jedná o kulturní památku. Čtvrtý most, který Jihočeský kraj v letošním roce bude z evropských peněz rekonstruovat, bude most na území Hašlovice mezi Větřním a Rožumberkem. Zde půjde, díky tomu, že ten most je kulturní památkou, tak půjde pouze o rekonstrukci stávajícího. Kvůli bezpečnosti kraj nechtěl s rekonstrukcí a výstavbou nových mostů příliš otálet. Začne se už v květnu. Řidiči tak musí počítat s omezením dopravy. Bohužel samozřejmě je plánovaná na letní období, to znamená, že bychom měli tuto rekonstrukci začít koncem května a po dobu 5 měsíců, to znamená do konce října, bychom tuto rekonstrukci měli vlastně udělat. V současné chvíli probíhají přípravné práce v místech, kde povede provizorní přemostění. Co říkáte na to, že se opravují mosty tady na Českokrumlovsku? No tak už to bylo načaseno, jako ty mosty už jako docela potřebují opravy, takže jo, paráda. Dalších skoro 250 milionů korun bude Jihočeský kraj investovat do modernizace silnic druhých tříd. Lepších jízdních podmínek se díky tomu dočkají řidiči v 5 okresech. Oni se dá, řekněme, takovou tu druhou vlnu evropských peněz, neboť už předtím bylo schváleno zhruba podobná částka a celkem tedy Jihočeský kraj zmodernizuje 91 kilometrů z evropských peněz. Jak oprava a výstavba mostů, tak i modernizace silnic by měly být hotové do konce letošního roku. Hostem pořadu u nás v kraji je dnes ředitel Jihočeské správy a údržby silnic Jan Štícha. Hezký den. Dobrý den. Pane Štícho, prozraďte, jaká byla letošní zima z pohledu údržby silnic? A celkový průběh zimy ještě předčasné hodnotit, protože zimní období trvá od začátku listopadu do konce března, kdy teda i třeba v loňském roce poslední věc jsme měli až 28. dubna. Nicméně prozatím za měsíce listopad, prosinec, leden, únor lze toto zimní období hodnotit jako průměrné, co se týče spotřeby materiálu i finančních nákladů. Zatím údržba prvních, druhých a třetích tříd, dohromady tedy 6207 km, stála 233 milionů korun a na silnicích bylo prosypáno 20 000 tun soli a 40 000 tun inertních posypových materiálů. Můžete říct, v jakých úsecích jste měli v uvozovkách nejvíc práce? A ono se nedá paušalizovat, protože ty poslední zimy jsou charakteristické tím, že dochází k lokálním spadům srážek. Nicméně v obecné rovině je to samozřejmě Prachaticko, Českokrumlovsko a vyšších polohy Jindřichohradecka. Jak vypadají silnice po té letošní zimě? Já vím, říkal jste ještě, zima neskončila, může cokoliv přijít, ale už v tuhletu chvíli určitě monitorujete nějaká místa, kde ten stav těch silnic není úplně vyhovující. On to bylo hlavně leden, který se na tom stavu silnic podepsal, protože tam docházelo právě k střídání mrazových období s oblevami. Je to zatím předčasné hodnotit, ale takhle ten stav nebude nikterak katastrofální, tak jako se to stávalo v minulých letech, a to i díky tomu, že do těch nejhorších úseků, které nejvíce trpí právě tímhletím průběhem zimního období, bylo v minulém období nainvestováno množství finančních prostředků a ty nejhorší silnice byly opraveny. Jsou úseky, které doznaly výrazného zhoršení stavu po této zimě. Připravujeme už jejich zadání na opravu a předpokládáme, že v letošním roce jak z prostředku kraje či správy údržby silnic, tak dotačních prostředků, jednak evropských peněz, takzvaného IROPu, anebo ze Státního fondu dopravní infrastruktury budou opraveny. Plánujete obnovu techniky po té letošní zimě? Vím, že jste před tou letošní zimou nebo před tímhletím zimním obdobím nakoupili některé nové sypače. Je něco ve výhledu?
Ono to výběrové řízení na dodávku 20 kusů nové techniky nebo kompletních nových sypačů ještě neskončilo. Aktuálně jsou ty vozidla dodávána. Z celkového množství 20 kusů jich bylo dodáno zatím 16 a probíhají technické přijímky, čili ta vozidla se už do letošního zimního období nezapojí, ale na příští roku budeme mít 20 nových vozidel. Když se ohlédneme za tou letošní zimou v pohledu několika měsíců, listopad byl mírnější, jak to vypadalo dál? Je to pravda, listopad, když to vezmeme z pohledu finančních nákladů, tak vycházel zhruba někde kolem 35 milionů korun. Zatímco ostatní měsíce, prosinec, leden, únor byly finančně srovnatelné. Všechny se pohybovaly finančně, no tu finanční nákladovosti kolem 65 milionů korun, což je třeba rozdíl proti té loňské zimě, kdy byť zatím to vypadá, že celkové náklady budou podobné, tak třeba jenom leden za loňský rok stál téměř 100 milionů korun, letošní byl o 30 milionů korun levnější. Znamená to tedy, že ty finance, které jste třeba kvůli mírnější zimě oproti tomu loňskému roku ušetřili, si necháte do té další zimy? Takhle, ono je složité teď hovořit o ušetřených penězích, protože, jak jste říkal, ta zima se zatím jeví průměrně. Nebo finanční prostředky, které dá se říct, částečně zůstaly uspořeny, my je stejně musíme nechávat na začátek zimního období příštího, to znamená na listopad a prosinec, ale v obecné rovině finanční prostředky, které částečně by se uspořily, hlavně teď asi za březem, pokud už vydrží takovéhle počasí, tak lze očekávat úsporu, tak budou využity na údržbu a opravy silnic. Já vám díky. Hostem magazínu u nás v kraji byl Jan Šticha, ředitel Jihočeské správy a údržby silnic.